Dneska volá Riga a je čas na zábavu. Tahle hra pro kry má být jako zábava, jo? Co se ti na Panákovi nelíbí? Totální trapárna. Tak můžeme jít do fanzóny, to by taková trapárna být nemusela. OK, jdem. Tak jdem. Konečně zábava pro Gen Z. A taky pro ženský, protože hudba ve fanzóně je fakt skvělá. No a co je ještě lepší, tak to, že se sem dostanete zdarma i bez lístku na zápas. Přesně tak. Najdete tady jak stánky partnerů mistrovství, tak i bufet s pivem, jídlem, koncerty a samozřejmě fanshop. Fanshop s předměty, s logem šampionátu, ať už oblečení, puky, no však pojďme se na to mrknout. Jdem. A koupíte tady úplně všechno. Třeba když zapomenete doma dres, nebude to vůbec žádný problém, protože i ty tady mají. Mají tady opravdu nepřeberné množství oblečení. Teda možná až na spodní prádlo, ale to jsme ještě nehledali. Ale fakt, přijďte sem a můžete si rovnou koupit věci na fandění a rovnou na zápas. Zkoušeli jste i nějaké ty soutěže, co tu jsou? Ne, my vyzkoušíme to, protože Dáša jako není moc soutěživý typ, ale ráda si s ní dám něco. No tak tahle ta fanzóna je specifická především v tom, že je největší, jakou jsem asi zažil. Jo, ta plocha je prostě obrovská, díky tomu se sem vejdou asi tisíce lidí. Výhoda je v tom, že vy odsaď můžete rovnou do haly a můžete si odsaď tady koupený pivo vzít sebou do té haly. Zkoušeli jste tady třeba nějaký ty soutěže, co to jsou? Jo, tam jsme chytali v bráně. A chytli jste všechno? Ne, jsme děravej. Tohle už je opravdu všechno. Zajděte před zápasem do fanzóny a fanděte českým hokejistům. A těšte se na další díl, volá Riga.